Hezký den, milí přátelé. Stalo se vám, že jste někdy zabloudili? V lese, kde není značená cesta? A dokonce v noci? Co v takové situaci pomůže? Možná baterka, ale asi jen trochu. Určitě takovým nejlepším pomocníkem je navigace GPS, kterou známe z auta. Protože nám ukáže cestu podle satelitu, který je vysoko nad zemí a má nejlepší přehled. Navigaci je dobré poslouchat. Kdyby ji vypínal, když neznám cestu, byl bych hloupý. V životě často hledáme směr, kterým se máme vydat. Každý den i ten dnešní přináší nové výzvy a nové rozhodnutí, která ovlivňují naši budoucnost. V takových chvílích je snadné se ztratit. Nebo se cítit nejistý. Co teď? Můžu spoléhat na boží zaslíbení. Třeba jako přísloví třetí kapitola 6. verš nám připomíná. Poznávej ho na svých cestách, on napřímí tvé stezky. Jeho hlas můžeme slyšet ve chvíli modlitby, ticha, když nasloucháme jeho slovu a hledáme jeho vůli. S boží pomocí najdeme tu správnou cestu, i když se zdá, že jsme se ztratili. Jeho navigace nikdy nesklame. Dobrý Bože, náš život je cesta a my jsme na cestě. Chceme jít s tebou. Kež je tvůj pokoj a tvá láska s námi. Amen.